Čau lidi, zdraví vás Seku Gaming a dneska si zahrajeme hru Ninja Up. Už natáčím po několikátý, takže tady máte napsáno Game Over. A jak jsem slíbil, budu to natáčet přes telefon, takže tady to máte. Už jsem natočil nové video a to je z Interande. Kdybyste chtěli přes co natáčím, tak se to jmenuje Mobizen. Udělám nějaký tutoriál, kdybyste chtěli, jak to udělat prostě. Já nebudu kecat a pustíme si do hry Ninja Up. V této hře spočívá, že musíte dávat takové lana a dostat se co nejvíc do výšky. Ty lana můžete pokládat třeba takhle, jo, takhle, jo, můžete je pokládat. Odkaz na tuto hru budete mít v popisku videa. Už jsem si udělal i svůj Ask a herní Facebook, takže si tam určitě koukněte, taky to budete mít v popisku videa. Dejte mi nějaké otázky a podobně, na Facebook se taky podívejte, tam budete mít informace o tom, co renderuju, co budu natáčet, jestli už to natáčím, kdy to vyjde a podobně. Když jsem se bouchnu tady o to, tam se taky nesmíte bouchnout, tak umřete. To Interande, kdybyste si dívali, že má 4 minuty, tak to je to, že jsem to strašně zestříhal, mělo to 12 minut a zestříhal jsem to, takže proto to má jenom 4 minuty. Zase dáváte blbou kvalitu, ale když si dáte prostě na tu celou obrazovku, jak si dáváte u toho druhého Interande, tak to má lepší kvalitu, i když je na 425, ale je to v hezké kvalitě. Snažím se to dát do lepší kvality, takže jsem za to omlouvám. To by bylo u toho Interande, že jsem se omlouval. Já nebudu kecat, protože vyprší to. Máme časový limit prostě a on pak vyprší a to nechcem, takže jdeme na další kolo. Sakra. Jo, kdybyste mi říkali, že kopíruju Flygana, tak já jsem tady tu sérii chtěl taky natáčet. Takže je to tak, jo, klidně mi píšte, že kopíruju a podobně, mě je to jedno, ale prostě já jsem tady tu sérii taky natáčet, takže... Zase jsme umřeli, nějak nám to nejde, sakra. Tam byla registrace, to pak zatmavím. To 16 metrů, to je dobrý, ty vole. Skoč. Tyto sérii, nebo spíš dílů, bych chtěl natočit víc, protože mě to strašně baví. Budou furt díly, hry, nebudou ty stejný, třeba Ninja Up, jo. Jeden díl, pak natočím další hru, taky jeden díl. Kdybyste chtěli, třeba kdyby se vám ten Ninja Up a podobně líbil, tak mi normálně napište, já udělám víc dílů. No, teď jsme do minulé, to byla nádhera, tyvo. No, tam byl nějaký boost, nebo co to je? To je asi, když máte dobře to lano. Asi když ho máte malý, nebo já ne. Jo, když ho máte malý. Ale to je pak těžký strašně, když ho máte malý. Jo. Holy shit. Ajajaj, 78 metrů. A to je výhoda takhle. OK, teď si budu snažit. Normálně to můžete hrát ty hry, když je máte na telefonu, třeba nějaký střílečky nebo závody a nebaví vás to prostě jakoby... nový rekord! Nebaví vás to třeba prostě hrát na mobilu, že vám to nejde, tak to jde i hrát na počítači normálně na počítači to můžete hrát, jo. Tady máte normálně i takhle věci. Omlouvám se, že nakonec videa nebude hudba. HDčko. Tady můžeme normálně také i malovat, to tady tak koukejte. Pryč. Tohle já vám to ukážu přece jenom třeba. Vidíte, namaluje se mi to i na telefonu.
Já pak vám dám jakoby kameru, jak se mi to tam namalovalo. No a když to dáme pryč, tak mi to nám zmizí, ale já nebudu furt do toho kecat, takže jdeme zase na to. Já mám nápad, já na tom začátku, zase, já na tom začátku dám to malou. Holy shit. Teď mě to napadlo. Škoda, já si myslím, že uděláme jakoby přes celou tu hru to. Vám to nestih. Ok lidi, náš časový limit už nám vypršel, takže já bych to ukončil pro tento díl. Doufám, že se vám tento díl líbil. Jestli byste chtěli víc takovýchhle prostě videí na mobilu, tak mi určitě napište mi na ten Ask, Facebook a podobně. No a jenom chci vám ještě říct, že budou challenge. Takže třeba budu pít vajíčka a podobně, ty pranky, to ještě připravuju, já už nemám co na řeč, takže já to ukončím, takže zatím čus.